Krásný dobrý ráno, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího daily vlogu. A dneska to je doslova ráno, protože jak jsem včera říkal, tak dneska dojeli kluci s poslední, doufám, že už fakt poslední várkou věcí. Ještě tady mám u rodičů jako pár starých konzolí a tohleto, který bych třeba tady taky rád měl, ale myslím si, že těch věcí už tady mám dost, navíc, sorry, mě padají ponožky. Navíc přece jenom jako už teďka v tenhle moment stěhovat se pryč, odsaď bude naprostý pain, takže to už nepřipadá v úvahu. Vlastně i jak jsem doma rovnal ty figurky do těch krabic, tak vlastně původně jsem měl 3 krabice, do kterých se mě nevešly všechny, tak jsem ještě chtěl na 4. krabici, ale pak jsem si řekl, ty vole, proč bych si choval všechny figurky? Takže z těch 3 krabic jsem nakonec udělal jenom 2 a i tak si teďka jako zpětně myslím, že je to možná moc a že ani nevím, kam to tady dám, ale uvidíme. Každopádně už to dorazilo, už jenom kontroluju, jak to vlastně vypadá. Vypadá to fajnově, vypadá to, že se nic neponičilo extrémně, nebo ne extrémně, jako nic se neponičilo, bylo to krásná cesta. Tady máme první boxík, tady máme komiksy, tady máme druhý boxík, díky bohu je to tvrdá krabice, takže jsem na to mohl naskládat ty komiksy, protože dohromady váží ty vole, nevím, minimálně 50 kg, to je hrozný. Tyhle komiksy, co tady leží, váží víc jak já, to je super, co? No každopádně, předtím ještě než vlastně to tady budu moc vybalit a budu to moc dát někam do skříní, no tak předtím budu muset za prvý zdemolovat tohleto a za druhý budu muset koupit to kování, nějakým způsobem vymyslet, jak ty skříně smontovat k sobě a ještě dokoupit poličky, aby se tam všechno vešlo. Jo, takže zatím to nechám ležet tady, ničemu to tady žádným jako extra způsobem nepřekáží. Tak, hezky to zalepím znova a bude to čekat tady. Jo, jenže tam je takový problém, já už jsem se teďka koukal vlastně na nějaký poličky, nebo na poličky, ne nějaký, hej, já neumím mluvit, sorry. Je 9 ráno, já jsem vstával už na 7 radši, ať jsem ready, já jsem prostě vymletej. Každopádně prostě ty poličky nejsou skladem. Nejsou skladem a vzhledem k tomu, že původně, když jsem objednával ty skříně, tak jsem chtěl rovnou objednat ten rohový komplet, ale neměli ho skladem, tak jsem si tam dal hlídáček a až 2 nebo 3 měsíce na to mě přišlo, že už jsou skladem. Nevím, jestli chci úplně čekat 4 roku na debilní poličky, ale na druhou stranu, jako co mě zbývá, že jo? Nevím, no. Takže zatím to prostě nechám tady. Relativně se to sem vejde, fitnessem to. A hlavně jako když vezme v potaz už tyhle krabice, tak to je hrozný. Jinak tyhle krabice samozřejmě budu demolovat, ale čekám na to, až právě bude hotová celá ta řada skříní. Ať to prostě na těch videích vypadá pěkně. Já vím, že je to debilní, hýzdí to tady celý byt, ale co už. To stejně tady televize, kterou si měl kámoš vyzvednout už 2 měsíce zpátky. Jo, dámy a pánové, je to bída. Ty vole, na poprví. Mně došlo, že tuhle nemám hotovou.